se nám to povedlo, protože porazit takovýhle celek, jako je Kladno, se nepodaří každý den. A když vezmu, musím souhlasit s Jirkou, protože opravdu do půlky toho utkání jsme táhli lehce, neříkám, že to bylo nějaký špatný, ale táhli jsme lehce za kratší konec a potom ty dvě přesilové hry nás postavili na nohy a ty kluci si to zasloužili za tu pracovitost a za tu pokoru celý té série si to zasloužili a musím zvednout i nejenom celý tým, ale i výkony obou brankářů, ať to byl David Rittich nebo Lukáš Sáblík dneska co předved, tak to prostě bylo to, co tomu patří a věřím tomu, že si to ty lidi užili, protože úplně stejně tak, jak jsme si to užili my, i ti hráči na tom ledě a samozřejmě spokojenost. Ale když budu upřímný, tak jak říkal Jirka v té hře 5-5, tak my jsme si myslím, že jsme byli vepředu, co se říct, týče pracovitosti a takové té důslednosti, důraznosti a těchto věcí, ale v určitých fázích těch zápasů se tam projevila taková ta taktická, ta šikovnost těch hráčů, který tam ten soupeř měl, protože bys třeba to utkání, který rozhodli to prodloužení nakladně, na těch 4-3, co tam předvedl Dalováč, tak to jsou krásné hokejové věci, ale jak jsem říkal, my jsme, si myslím, že jsme měli navrh té pracovitosti. Díky, vaše otázky. Já bych na pana Volka